Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky her, hráče a hráčky, řidiče a řidičky, všechny autobusáky a trolejbusáky. No a dneska taky případné zájemce o koupi nového volantu u tohoto speciálního videa, ve kterém se podíváme na volant Logitech G29. Mrkneme se, jaký je G29 volant, co od něj můžete očekávat, no a taky se s vámi podělím o nějaké moje zkušenosti s používáním tohoto volantu, se kterým jsem už odjezdil několik desítek hodin. Pokud na něco zapomenu nebo se budete ještě potřebovat na něco zeptat, tak určitě napište do komentářů tady pod videem a nebo mě můžete kontaktovat na našem Discord serveru Krobot. Odkaz najdete rovněž v popisku pod tímto videem. No a my se pojďme podívat na ten volant. Na volantu Trasmaster T150 mám nahráno bezmála 300 hodin. Projel jsem s ním celý Wisconsin a Yukon ve Snowrunneru a velkou část Evropy v ETSku. A taky jsem se zúčastnil několika závodů jak v Formuli 1, tak v rally, ale tady teda ne moc slavně. Určitě jsem si vybral dobře a až na menší drobnosti si na tento volant po roce pravidelného používání nemůžu vůbec stěžovat. No a pak mi napadlo, že možná jenom nevím, na co bych si mohl stěžovat. Neměl jsem totiž žádnou zkušenost s nějakým jiným volantem, se kterým bych mohl porovnávat. No a tak jsem se rozhodl vyzkoušet teda i jiný volant a následně si udělat lepší obrázek o tom, zda je tento můj Trasmaster T150 tak dobrý, nebo jestli bych za srovnatelný peníze nemohl koupit ještě lepší volant a získat i lepší zážitek ze hry. Takže jsem rozbil prasátko a pořídil si konkurenční Logitech G29 a dal si do prvního hraní a testování. No, abych mohl tyto dva volanty mezi sebou porovnat, ještě čas. Budu potřebovat splnit nemalý množství zakázek jak v ETSku, tak na Amuru ve Snowrunneru. Ale určitě udělám i toto srovnávací video mezi G29 a T150. My se dnes pojďme podívat na to, jaký je volant G29, a co za těch 6000 korun, které stojí, skutečně dostanete. Obsah balení je celkem prostý, mimo volantu a sady pedálů v krabici naleznete již jen napájení a jednoduchý manuál, jak celý volant zapojit. Není to však nutný, protože vše je velice jednoduchý a intuitivní. Oceňuji způsob uchycení jednotlivých kabelů k volantu. Samotný volant do počítače připojíte pomocí jediného USB kabelu a vedle toho jsou přímo do těla volantu napojený kabel pro napájení a kabel od pedálu. Délka všech tří kabelů je dostatečná a myslím si, že tady by neměl být vůbec žádný problém. Samotné uchycení k desce stolu pomocí dvou plastových spon je pevný, stabilní a umožňuje jednoduchou a rychlou manipulaci s tímto volantem. Opravdu to je super, já ten volant vlastně každý den přidělávám a oddělávám a je to prostě opravdu otázka chvilky, není k tomu potřeba nic speciálního. Moc se mě to líbilo, tady to uchycení k tomu volantu. A volant se uchytit k desce stolu od 1 až do 5 cm a k dispozici jsou pak takový speciální distanční špalíky pro lepší uchycení právě k těm tenčím deskám stolu. Mě teda ale chvíli trvalo, než jsem přišel na to, že to mám oddělat. Kůží potažený věnec volantu je velice příjemný na dotek a výborně se drží. Otáčení naprosto plynulý bez jakýchkoliv zadrhnutí a umožňuje rychlou a včasnou reakci i v situaci, kdy o vašem výsledku rozhodují desetiny sekundy. To samozřejmě není problém nějakého snowrunneru nebo ETS, ale dokážu si představit, že u formule tam se to počítá. Úhel otočení je 900 stupňů a vlastně volantem lze otočit o 2,5 otáčky. Momentální polohu snímá magnetický snímač a při každém zapojení se základna automaticky nakalibruje a uvede do středové polohy. Volant je vybaven funkcí force feedback, takzvanou silovou zpětnou vazbou, která je zajišťována dvěma samostatně napájenými servomotory. Ty dokáží během hraní vytvářet odpor proti vašemu otáčení a tato zpětná vazba vás potom nutí vynaložit podstatně větší úsilí potřebný pro otočení volantu.
Součástí volantu jsou i tři pedály zasazený vedle sebe na samostatné základně, která je k volantu připojená právě tím jediným kabelem. Rozestup mezi pedály nelze nějak měnit a vlastně mě to ani nenapadlo a celkem mě to vyhovovalo. Samostatný došlapy jednotlivých pedálů jsou pak z kovu a vypadají opravdu hodně dobře a robustně. Mě ale vadilo, že jsem vlastně, jak je mám pod stolem, tak nepoznám, na kterým z těch pedálů mám nohu, takže já jsem si na ten prostřední musel dát tady tu ponožku. Ramena a vnitřní konstrukce pedálů je taky z kovu a odpor těch pedálů je obstaráván pomocí pružiny, jež jsou uloženy tady v plastových pouzdrech. Po větší zážitek je bezný pedál podstatně tuší než postranní spojkový a plynový pedál. No a jaké jsou moje dosavadní dojmy s hraním s tímto volantem, s volantem Logitech G29? Hele, skvělý, už teďka vím, že to určitě není špatná volba. Logitech G29 prostě je super volant, no a pokud uvažujete o koupi a chcete tento volant, tak běžte pro něho, za mě super. Po zapojení volantu do počítače není nic potřeba zbytečně nastavovat, je tam jednoduchá malá aplikace, kterou si stáhnete a která zajišťuje aktualizaci tady tohoto volantu. No a samostatné nastavení ve hrách potom zatím, co jsem měl zkušenost, co jsem mohl vyzkoušet, proběhlo až na nějaký menší prvotní zaváhání bez komplikací, což je taky super a člověk se může hnedka pustit do hraní. Já jsem tady tento volant zkoušel na hrách SnowRunner, Euro Truck Simulator, American Truck Simulator, Bus Simulator 18, ve Farming Simulatoru, ve pědničkách 1920, Dirt Rally 4.0, 2.0 a Dirt Rally 4. Takže na všech těchto hrách jsem to zkoušel a úplně bez problému, nebylo nic potřeba nějak speciálně nastavovat a všechny tady tyto hry ten volant okamžitě rozpoznali. S ohledem na značku toho volantu prostě nemá žádná hra s jeho problém s jeho rozpoznáním. Je to jeden z těch důvodů, proč jsem volil jak G29, tak T150. Jsou to sice trošku dražší, ale osvědčený značky a mám téměř 99% jistotu, že je využijí ve všech hrách. Jak už jsem zmiňoval, tak reakce volantu G29 ve hře na to vaše otáčení je okamžitá a bez jakéhokoliv zpoždění. Všechny tlačítka tady na volantu jsou dobře přístupné a jejich přiřazení si pak můžete například v ETSku, ve Farmingu nebo ve SnowRunneru navolit podle svého. Malou slabinou jsou tady ty postranní pádla, který se otáčí společně s volantem. To znamená, pokud začnete s tím volantem otáčet, tak nevíte, kde máte to pravý a kde máte to levý pádlo. Například ETSku já mám pod tím jedným přiřazováním, pod tím druhým mám podřazováním, no ale jak začnu otáčet s tím volantem, tak vlastně nevím, kde mám co. Což je taková malá chyba, ale Trasmaster T150 má úplně stejný volant a taky u něho se ty pádla otáčí společně s volantem. Samostatnou kapitolou je force feedback, zpětná vazba volantu. Zpětná vazba volantu při hraní zprostředkovává například vibrace ze spolmalovacích retardérů v ETSku, anebo klade podstatně větší odpor při průjezdu těžšího terénu ve SnowRunneru. To znamená, ve SnowRunneru ucítíte každý kamínek, nebo pokud pojedete v blátě, tak bude podstatně těžší s tím volantem otočit a budete muset vydat opravdu větší námahu, abyste s tím autem zatočili. Kdežto na silnici ve SnowRunneru se bude zatáčet úplně na pohodu. Takže je to jedna z hlavních věcí, která posouvá vlastně jízdu a hraní tady s tím volantem o třídu výš. Hodně se mně taky líbilo tady to, já tomu říkám speciální zvýrazněné tlačítko s tím červeným lemem, protože je dobře a rychle rozpoznatelný na celém volantu. Malinkým minusem na tom volantu jsou ty pedály a hlavně jejich hlučnost. Mám porovnání i s jinýma volantama, s jinýma pedálama a musím říct, že klapání těch pedálů je i někdy slyšet v těch mých videích, takže když budete poslouchat, tak určitě můžete slyšet klapání těch jednotlivých pedálů. Jinak pedály jsou tady tři, jak jsem říkal, spolkovej, brzdovej, plynovej, super například ve SnowRunneru, je to bezvadná věc, protože já tam používám jak spojkovej, tak brzdovej, tak ten plynovej. Tam se dá používat sice ve SnowRunneru to jedno pádlo jako spojka,
ale po časem jsem zjistil, že ty pedály prostě jsou podstatně lepší, takže hele, určitě bezvadný. Za mě ještě jednou, parádní držení, zpětná vazba bezvadný a propojení se všema hrama, co jsem měl možnost využít, super. Takže pokud uvažujete o Logitechu G29, tak za mě doporučuji. Za těchto 6000 korun, který stojí, se tady tento volant určitě vyplatí. Jak jsem říkal na začátku, já mám zkušenost i s volantem Thrustmaster T150 a pokud uvažujete, jestli koupit T150 nebo G29, tak za mě každý z těch volantů je super a pokud koupíte ten nebo ten, tak určitě nemůžete šlápnout vedle. Co ale můžu říct, že každý z těch volantů je jiný. Každý z nich má zpětnou vazbu, u každého se ta zpětná vazba chová jinak, každý z těch volantů se jinak drží, jinak se s ním zatáčí a i to rozložení těch tlačítek na volantu je, hele, rozpoznáš to. Ale to už bude pro nějakou další epizodu, kde bych chtěl udělat opravdu to srovnání jak T150, tak G29. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn. Pokud byste chtěli vědět ještě něco víc, tak napište do komentářů pod tímto videem nebo na Discordu kanálu Krobot. Mějte se fajn a zatím čau.